Everyone do chatu. Tohle je ideální zóna. Já si myslím, že to je jako fajn, můžeme dát víc her. No, no já si myslím, ideální, když mě začneš kropit z té nejvyšší ty buzerante. A na které z budově čekal, že bude, jako. To víš, no, začne hrábat z DAVku. Ale musím říct, že ty killy jsou takový jakoby mnohem víc rewarding než normální Battle Royale, když vím, že jsem prostě zabil Speedyho, víš? Jo, ty vole, jak mi ho prostě. Já jsem ho downloadl v downtownu a yes, mám Speedyho! Prosím, já jsem ho tam downloadl taky, vole. Mě nazabil nějaký drtí čkůn, to vole. Vole! Jede k nám to auto, jo? Vidím. Kreknutej typek, jo? Daleko. Tam. Nice. Ten jeho tým... Shop máme tady. Tak jdeme k němu. Bacha, typek, co tam má? Co tam má? Běžky, kámo, mrdy na vrtulníku už. Jo. Vidím. Teď se mi to označuje do piči. To je peklo být v baráku už. A furt je někdo na close, ne? Na Harvey to nic nebude. Kámo, ne. On má ten pičus. Pojdem odsaď, počkej. Pičo, mě přejel, vole. Jdu pomalu, to je. You and me, let's go. Třeba on to možná glitchne, ne? Ty vole. Ne.